Nepovedlo. Super. To je švédská ocel. To je krávo. Originál. Dneska na mě vyskočil. Včera. Včera. Nevím, jestli ho vemu. Jo, nechci se unáhlit. Doufám, že ne. Nicméně je to 2,5 turbo. Benzínové. 5 váleček. To mě na tom láká. Takže uvidíme, v jakém stavu to bude. Úplně to auto nepotřebuju. Zase, když by to dopadlo, byl bych rád, že bych si to vyzkoušel, případně si ho nechal, než dostavím mýho pětiválce naftovýho, modrýho, Vikinga 2.0. Tohle už bude Viking 4.0. Tohle. Takže opravdu za chvilku bude Volvo v rakovišti u mě. Protože to je další věc. Tady v tom novém autě mě to nebaví prostě jezdit. Nebaví prostě. Jo, furt tady nejde to rádio. Teďko vyloženě, když to točíme, tak to jde, ale tady se stává furt v tom rádiu něco, že to nejde a tohle to a prostě mě to nebaví už. Takže Volváci si mě natolik získali, že včera na mě teda vyskočil. Líbilo se mi to. Bylo to pěkný, uchvátil mě ten pětiválec v tom benzínku, turbíčko tohle, ale samozřejmě je to taková zase hyena, to já si nebudu koupit pořádný auto jako normální, abych do toho nedal ani korunu, takže jsem na to sám zvědavej, uvidíme na místě, jestli se to veme, neveme, Bůh ví, a myslím si, že zase nám vyšlo krásně počasí, že prší, není nic moc vidět za chvíli, takže si myslím, že ideální kupovat takovýhle auto, nebude na tom nic vidět. A jako teď nevím, co jsem chtěl říct, no prostě tomu prodávajícímu to počasí hraje do karet, no to je celý. A já nevím, kam mám jet teď. Tak co jsi to koupil? Jak jinak? Normálně. Jsem hrdým majitelem tady benzínového Volva. Uši. Jo, normálně to je zase kup století, jako na mé tomu. To nechápu, protože navíc je to americká verze. Hele, originál. Pán to měl, nebo respektive jeho rodiče, měli to v rodině. To. Takže jako hustý, originál vták. Má to šíbr, což bych úplně mít nemusel teda, ale nevadí. Řadí to nádherně, má to najeto. Ty sedačky jo, z paměti, ty odjíždějí všechno. Má to najeto 332 tisíc mil. Pan mi říkal, že jestli budu tak hodnej, že mu tam, až tam bude 333, takže mu to mám vyfotit a poslat, že bohužel tohohle z toho teda nedosáhnul, že by to rád tam viděl na tom. Ale má to tady i ten home link tady na bránu a tak, a to nevím, jestli bude fungovat tady takhle. Samozapnovací zrcátko, to je veliký teda, ale no, další věc. Je to teda, je tam plyn, což teda úplně toho zastánce nejsem. On stejně nefunguje. Ale tady. Druhý klíče, ovládání. Takhle. Já tady hodil. Tady. Přítlak. Musí být. To jsem chtěl stejně kupovat, takže to tam to tady je. Takže to je paráda. A ještě úplně nějaký hračný, třeba to máš. Nezavadí.
ty špěry držej všechno, no a tady se začínají jít ty věci, které tam jsou jako to, no. Že teda čtyřkolka to není, i když je to XCčko, protože teď je vyndaný kardán, protože to lehce vibruje to auto, ale to si myslím, že jsou teda poloosy špatný, takže zkusím vyměnit poloosy. Jinak zase to má i to normálně funkční tohleto. Takže to drží nahoře. Luxusní, tady ani nevím, co to je. To by ani nevím, co to je. Není to na ta rezerva. Jo, to je rezerva. Protože tam je to LPG, to pardon. Vidíš, že paní, ještě že paní jezdí se mnou, protože to, no a ještě další věc. Protože to je americký, tak to má nové americký tajný. Nasouvací zaplat. To je hustý, jo. Takže úplně nevím, jestli bych tomuhle tomu věřil, ale je to tam klasicky. Koberce zase tam jsou, krásný, velká paráda, no a ani to není jako nějak dobitý teda. Jak se ti to líbí, jsi nadšená? Co? No. Jako barva je to hezká. Barva je to zvláštní, já jsem to jako ani, zase jsme to teda jeli kupovat zase, že je mokro, takže na tom nejde nic vidět, ale jako zdá se, že všechno funguje, tedy když jsme s tím jeli. Takže já budu mít obrovský dilema, který se nechám. A nebo dáme pryč oktávku a ty si vymeš to druhý Volvo. Tak to jsi zbláznil, ne? Ty vole. Zanecháme obě dvě. To fakt ne, jako. Ta oktávka je stejně krásná. Já ji mám ráda. Přesta. Golfa jsme se zbavili, sedmičky a ovce půjde taky. Ne. Tu už dojedu. Tohle jsou pravý stroje. Ne, tu dojedu. Tohle jsou pravý stroje, koukej na to. Hele, tady to, koukej. Jo, tam není klíče, to nejede, ale... Mm. Tak, no jo. A má to ten šítr tady, ale to musí asi s tím pohrát. Tady je nějaký uniform. Takže, to ještě vyladí. Jinak má to teda všechny ty farhainty a tohle, co to tam všechno je. A koukej na tu... Počkej tady, hele. Na ty sedačky. Krásný, to má na to 530 tisíc. Ty vole, to normálně nechápu. Krásný všechno, tohle je krásný. A další věc, co mi dostalo. Je. Faktury. Za servisy, všechno. To bude rozklepaný, ještě je to. Tak jako co mám. Hele, všechno tady normálně, dělaný tohle, já jsem z toho úplně nadšenej, úplně. Ty dveře, to je samet. Toč to auto. Ty dveře, koukej na to. Pojď tady blíž, koukej. Do prči, jestli no, chcete nakonu. No, ti nepovedlo. Super. To je švédská ocel. To je úplně paráda. Ještě buď... No, je tady trochu. Ale to nevadí. Koukej ty světla, ty jsou tak nádherný, americký, s kozičkou. Jedem už. Já to rozsvítím. Svítí to? Ne. Aha. Super. Teď uděláme. No. Originál. Originál. No dobrý, jedem domů. Dobrý, tak si to ukážem na garáži. No. Tak čau párci. Takže my už máme o dva dny později, takže jsem se s tím autem stihnul taky nějak jako seznámit, nějak se s ním pojezdit, abych věděl co a jak. Takže si k tomu něco řekneme. Tohle bude takový úvodní video zase tadyhle k tomu Vikingovi 4.0 už. No hele, tím, že je to benzín, tak mě to dostalo daleko více jak ta nafta. Má to vlastně všechny ty benefity toho auta, jak jsem to vychvaloval, plus tam je ještě lepší motor za mě, než je ten naftový, protože to auto se netřepe, je to tichonký a jede to.
Takže to je přesně to, co já jsem si od toho auta vlastně jako úplně představoval nejvíc, co jsem mohl jako sehnat. Původní plán s tím byl takový, že tohleto půjde na díly. Že si z toho zase vyberu nějaký věci, zbytek rozprodám a vyhodí se to. Tohleto mě natolik dostalo, že si to nechám. Je to ve finále v nejlepším stavu z těch všech 4 Wolf, co to bylo. Má nějaký, jako tím, že to bylo pražský auto, tak má samozřejmě nějaký jako takhle boule, jo, důlky na dveřích, ale vůbec neřeším, má to v přepočtu 530 tisíc na eto. To auto vypadá naprosto skvěle za mě, jako jo, na ty kilometry. Je tam celonérezový vejfuk, to jsem taky nevěděl, nevím, jestli tam nechám tohle z toho, jo, teda. Tu koncovku, to možná se stavím za Michalem, že by se to předělali nějak. Takže ještě uvidím, já už jsem tam dal teda kola, co jsem měl vlastně ze stříbrnýho, protože ty mají větší profil, to, co tam má být, respektive tam ty, co tam byly, tak ty jsou tak jako zapsaný tadyhle na tom autě, ale tím, že tam byl malinký profil, tak to vypadalo strašně, takže tadyhle ty balonky na tom jsou lepší, jenom bych je trošičku vysunul ven, ale to je hudba budoucnosti, tohleto. Takže hnedka to vypadá líp. Vlastně ty disky mi z toho zbyly originál, takže budu mít krásný dvoje disky. No a já jsem to, řekl jsem to nebo jsem to, no ale asi to z toho vyplynulo, že já si nechám tohleto, tamto se doskládá a nejspíš se prodá, samozřejmě, no a hele, prostě já už jsem teda si s tím tady trošku hrál, dal jsem si tam nějaký věci, tohleto, je tady i funkční tohleto, jo, to normálně, to je úlet, takže to tady je, řešil jsem ten plyn, ten samozřejmě nejde, takže to už je v řešení a ve středu mám vlastně jako schůzku s týpkem, co to dělá, takže mi rovnou na to udělá revizi, aby to bylo všechno v cajku. Vyzkouším to na to jezdit, nikdy jsem s tím nejezdil a vyzkouším si to, uvidíme, jak se to bude zdát, ale ten plyn, co tam je, teď nevím to označení, tak by měl být údajně jako dobrý. Takže uvidíme, jo. Když tak budu jezdit prostě na benzín, je to úplně jedno. Jsou tady nějaký nedostatky, tadyhle si lišty klasika, ale prostě, jo, vůbec neřeším, já tady ty díly mám, takže to si celý poskládám na krásno a bude to. Je tady spadlej šíbr, takže to budu řešit. To se musí nějak vycentrovat jako celý nebo něco takového. Ten šíbr, dobrá věc. Jinak opravdu každý mi řekl, že je to fakt jako v nádherném stavu na ty kilometry. Já už jsem tam dal teda dřevěný volant. Takže ten kokpit je takovejhle, to je úplně naprostá parada na tu dobu. Už jsem tady zkoušel řešit audio. Ono to hraje teda dobře, ty Volva hrály fakt jako dobře. Ale tam vlastně mám z toho stříbrnýho, co se rozdělalo na díly, tak mám to lepší rádio, je tam zesilováč a má to i ten subwoofer, jo. Takže to z toho vyberu a bude to krásná paráda, jako. Takže se to nahází všechno tady dlens do toho, je tady vyteklý zrcátko, má to i ten homelink, jo, takhle, to nevím, jestli jsem ukazoval, takže to samozřejmě tady asi nebude fungovat, protože to má jiný frekvence. Ale tohle to všechno, to já vlastně jako mám, takže si z toho poskládám hezký auto. No, takže jsem to nějak přivřel. No. A motorově je to více než dobrý teda. Samozřejmě udělají se na tom rozvody, udělají se na tom nějaký asi silen bloky a takovýhle věci, základní servis, uděláme brzdy vzadu a možná i ten předek udělám rovnou a uvidí se. No, ale poskládám si na hezko jako tohleto auto a tohle teda bude můj finální jako Viking nakonec to dopadlo takhle. To je docela vtipný, že po 3 autech zjistím teda, že mi vyhovuje to 4. úplně, který měl být původně na díly. No, takže to je docela vtipný, jako o tě by mě nenapadlo, že bych skončil takhle u Wolf teda, kdyby mi to někdo řekl, ale ty auta jsou naprosto skvělý, tenhle ten benzín, ta 2,5, fakt skvělej motor, jako jede to, je to tichonký, když samozřejmě někdo chce, tak by si tam udělal výfuk, já to asi nebudu dělat tady u toho, ale jako opravdu ty auta mě neskutečně baví, prostě na tu dobu tohleto tady jako všechno, úlet, a co jsem se dozvěděl, tak ono,
ještě dělali v manuálu a ono to mělo převodovku normálně redukovanou, jo. Že jste si to nějak přepli, jako nebo co. Je hrozně teda málo, ale existuje to. No, takže takhle a my se teda v dalších dílech budeme věnovat tomu, že si vměníme to audio, tady vlastně ještě centrální speaker, takže ten si tam dáme si tam to lepší rádio, protože si musí tady zesilovač, to už jsem tady koumal, takže zesilovač tady pod sedačkou, kabeláž a takovýhle věci, to se všechno musí udělat a bude to, samozřejmě repráky vymění ve dveřích a takovýhle věci. Jinak teda ještě nejde stahování oken, zbývá tam vrátit ten kardán a to klepání, co jsem říkal, že to tam není, tak jsem to vypozoroval. Je to v určitý rychlosti, kolama to teda není, to jsem vyloučil, protože jsem tam dal tyhle cty a s velkou pravděpodobností to budou poloosy. Já tady poloosy mám, ale jsou z naftový, takže z naftovýho XCčka a to už jsem se pídil potom a ty nepasujou, to je jiný. Protože naftová má samozřejmě i jinou převodovku, co se týká toho automatu, takže to by nefungovalo, takže budu muset sehnat ty poloosy. Asi když na to koukám, no uděláme, oni tam byly asi dávaný desky, ale uděláme i kotouče, ať je to v cajku. No, takže se udělá tohleto a bude to. Vrátí se tam ten kardán, aby jela ta čtyřkolka a bude to. To obrovská paráda, já jsem z toho fakt nadšenej, to auto se mi hrozně líbí, ta barva je naprosto jedinečná na tom Volvo a úplně se to k tomu krásně jako hodí. Je to fakt nádherný, takže já jsem tady dnes spokojený a tohle teda bude můj finální Viking. No. Já vím, že jsem asi šílený, možná potom, co jsem se vysechal na tom kole, se mi něco stalo v hlavě. No. Ten šutr jako udělal možná jako paseku a dostal jsem se na Viking, ale to už bylo předtím, takže to je jedno, předtím nebylo. Takže no, to vůbec se snažil blbost úplnou, takže tím to nebylo. Prostě to tak má asi být, no, budu volváčkej prostě, no. Taky už jsem trošku starší, takže už vím, co chci a že nebudu jezdit ve vyskákaných falvečkách vyjetých, no. Budu jezdit ve vyjetých volvách, ale zase to zpracování těch volv a těch falveček je úplně někde jinde. Takže, hele, tímhle bych to ukončil a mějte se hezky a vidíme se u dalšího videa. Čus.